Jako první podepsal takzvanou Chartu 2022, novou platformu proti omezování svobody ze strany státu. A vůbec to nepřekvapuje. Vždy vášnivě hájil právo a odsuzoval ty, kteří je pošlapávají. Ostatně proto založil v roce 1994 sdružení Šalamoun, spolek na podporu nezávislé justice v Česku. Bývalý disident, šéf první ochranky Václava Havla a aktivista John Bok, mým dnešním hostem. Vítejte tady, pane Boku. Dobrý den. A hezký den z Plusu vám přeje taky Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Taková Charta 2022 je, vůbec o tom nepochybuji, záslužný krok, ale napadá mě maně, proč ho ustavovat letos, kdy nastoupila vláda, která bez pochyby, a dosud to dokazuje, chce zasahovat mnohem méně do lidských životů než vláda předchozí. Já si myslím, že to byla, tak já nebyl autorem, ani jsem nebyl iniciátorem a byl jsem oslovený lidma, kdy jsem měl některé shodné názory s nimi. Ne úplně, to jsem neměl ani s Chartou, protože odmítám se vzdávat svého osobního pohledu na svět a individualismu. Nebo davy nemění dějiny, ty jsou zneužívaný. A proč jsem ji podepsal? No, protože úplně ze stejných důvodů, proč jsem podepsal Chartu 77, i s tím, že tehdy jsem ji podepsal s vědomím, že to bude mít následky, ono to mělo následky, vyhodili mě z práce, ale pak jsem tady strávil měsíců v Sovětském svazu s cirkusem, nebo nikde mě nechtěli zaměstnat, takže mě pro něco vše zlé dobré. Ale abych se vrátil k té Chartě 2022, tak pro některé to bylo asi velké překvapení. Petruška Šustrová, když jsme byli na mši Ivana Havla nedávno, tak mi říká, to jsem nemusel. Já říkám, no, ale to jsem nemusel ani v tom 77. Já chtěl. A oni mě oslovili pár disidentů minulých a oni odmítli, jakože to je nedůstojné. Pro mě to nedůstojné nebylo, i když jsem věděl, že to budou podepisovat možná Hajkové a jiní pánové, s kterými nesouhlasím, ale to je o ty demokracii, to je o tom, že jestliže něco nám vadí, a já se shodnu s druhými a to ostatními zase tak moc nevadí, i když to je trošku někdy šílené, tak proč bych se nepřipojil? Ta otázka, že ta vláda, já si myslím, že to byla hlavně reakce na tu předchozí vládu. Čili bojujeme minulé války. Neřekl bych, obavy z toho, co přijde, protože víte, ona teďka vláda seká dobrotu a budeme koukat, co bude dělat, protože politici jsou jenom politiky a hlavně jsou to ješitové. Jasně, ale jak jsem se dočetla, ještě k tomu důvodu vzniku a k tomu cíli, tak cílem tohoto nového neformálního sdružení je upozorňovat na bezdůvodnou perzekuci a deonestaci ze strany státní moci nebo veřejnoprávních médií. No. Vy si myslíte, že veřejnoprávní média, třeba se to stalo? Ano, myslím, že se to stalo. Stalo se to v době pandemie, kdy lidé, kteří měli jiný názor, a dokonce ani já jsem s nimi nemusel souhlasit, byli dehonestovaní, byli snižovaní. Dokonce i v vašem pořadu, velká hvězda vašeho pořadu v době pandemie. Pan profesor Konvalinka. Ano, si otíral hubu nedůstojně u některých lidí, nejenom Čechů, ale i nositele Nobelovy ceny. Jasně, ale ano, ale kdybychom měli vykazovat ze studia každého, kdo si o někoho otírá ústa, tak, vy byste tady taky nemohl být. Ano, to já vím. Ne, já si nemyslím, že tam šlo v tomhletom údobí, kdy trošku nejenom český rozhlas, ale i televize a mnohá média mimo Respektu, Echa a Babylonu nicméně šli mainstreamem. My jsme především dbali na to, abychom... Hájit se nemusíte. Ne, já vám to chci vysvětlit, Ježišmarja. Ale to já tomu rozumím. Nerozumíte. Ne, tak mi to vysvětlete, to bude zábavné. Tady v hlavním proudu šlo o to, veřejnoprávních médií, nechci mluvit za televizi, ale rozhodně u nás, šlo o to, že jsme větší prostor dávali takzvané evidence-based medicine, tedy něčeho, co je podloženo čísly a vědeckými výstupy. Ovšem, zvali jsme i lidi, kteří své výroky ničím podložené neměli. Takže to nebylo, že bychom je zcela vyřadili za hry. Budu s vámi polemizovat. Pan Beran určitě není idiot, který to neměl podložený faktickými věcmi. Je to vědec a navíc ještě specialista v oblasti... Jasně. Až na to, že doporučoval ten veterinární lék, který vřele nedoporučovali všechny vědecké instituce západu. Já vám budu až demagogicky odporovat. Giordano Bruno byl upálený právě proto, že většina říkala, že pravda je jiná. Víte, to, že menšina někdy říká věci, které většina ne, protože co říkal pan Hořejší, se rovnalo prostě normálně totalitnímu režimu, když říkal, že zdraví je víc než svoboda. Vrátíme se k tématu. Ano. Už na daný téma, myslím, že nemá smysl, abychom tady diskutovali, protože už jsme to podstatné řekli. Ano. Stejně se musím zeptat na to, jestli nějaká bezdůvodná perzekuce a deonestace ze strany státní moci v těch 4 měsících poté, co jste podepsal tu chartu 2022, jestli k něčemu takové došlo. Dochází třeba zítra, ne pozítří, jedu k soudu do Mladé Boleslavy, kde bude odsouzený člověk za to, že nedodržel pandemický, nebo bude souzen, neodsouzen, je obžalován. Ano. Za to, že v době pandemického zákazu, kdy žije v Mladé Boleslavě pomoc svému příteli, který neměl nikoho, a nikoho nenakazil, jel ve svém autě, a zákon neříká, že jeden člověk druhého nemůže navštívit. Nicméně je šikanován a bude souzen. A těch případů, co vím, je více. To je jenom jedna z těch malých oblastí. Druhou věcí je, že i pan minister zdravotnictví pořád má tu tendenci, jestli se si nevšimla, teďka už zase nám říká, že můžeme se už zase očkovat a pak nakonec se budeme se... Víte, mě na tom třeba vadí jedna věc. Jak to, že neočkovali lékaři, jak to, že nevyšetřovali lékaři, jak to, že to dělají soukromé firmy, které nás normálně na nádražích a na různých místech, které já jsem očkován nebyl a měl jsem koronavirus 2krát a koukejte, jak jsem šilej. Ale to ne, nejsem míra pro druhé, to je samozřejmé. Takže spousta jich čilých není. Víte, já vždycky mám stříhání za ušima. Asi je to tím, že opravdu jsem se narodil z britských předků mimo českých. Maminka byla Britka, a babička, dědečka, etc. A to mám v sobě zažití od dětství a taky už jako od 10 let jsem byl šikanovaný totalitním režimem, nebyl jsem sice jako označený za žida nebo antikomunistu, ale prostě jsem byl syn západní paní a západního letce. Ne, abyste tomu dobře rozuměli, já si myslím, že ten váš tah za dodržování zákonů a zároveň demokracie je nesmírně záslužný a máte pravdu, že ho potřebuje každá vláda, ale dokonce i v každém státě. Protože to, jaké no, to je porušované všude, možná to ne, my nejsme výjimkou, to ne, já neháním. Já dokonce někdy myslím, že se moc bičujeme, že když mluvíme o naší korupci, no, koukněte se po světě, ono je to všude možné. A o jiných věcech. Takže to, na jednu stranu se prostě nemáme, jsme hvězdy světa a na druhou stranu se linčujeme. To je takový nějaký masochismus. Tomu nerozumím. Co bych jenom čekala speciálně od vás je, že třeba budete v průběhu uplynulých let, pokud jde o deonestaci lidí, takže si došlápnete na Miloše Zemana, Andreje Babiše, protože ti oba dva navíc prostě z toho piedestálu mocných politiků takovým způsobem deonestovali jednotlivce i skupiny lidí. Ale celou společnost v podstatě. Tak. Celou společnost. To už je jedno, pardon, tohle je mikrofon a jenom jsem chtěla, abyste mluvil do něj. Ano. Takže celou společnost, ale... Tak zaprvé já jsem psal třeba dopisy Husákovi, tomu, co je na Hradě, protože já víte, nemám daný chvíli prezidenta, je zbytečné cokoliv psát a nebudu mu nahrávat. Já se vyjadřoval k němu veřejně a pak jsem byl napadán jeho obránci, to mě vždycky potěšilo, že jsem se trefil a za druhý, že jsem byl ušlechtilý a umožnil jsem jim, aby na mě mohli vylít svůj žluč. Víte, to je taková psychoterapie. Oni se toho zbaví a pak už zase jsou klidní. A Babiš, no, Babiš patří za mříže, to říkám ve veřejnoprávní rozhlase, asi bych to neměl říkat. Soud jenom do ano, já, ale stejně za něj patří, víte to vy a já celá společnost, tedy aspoň soudná společnost, protože je prostě zloděj. A co to on tady... Já bych si počkala na ten soud opakuju. Ne, já si nepočkám, protože já mluvím sám za sebe, nemluvím za vás. Ne, jasně. Ať mě zažaluje, ne, já mu to dovolím. Ne, vy říkáte celá společnost, tak já se cítím také částí ano, té ale společnosti. Ale já to dobře, ale samozřejmě to nemůžete přiznat, že si to myslíte, myslíte si to taky. Já za vás nemluvím, já jenom si to myslím, ano. Aby jsme se vykličkovali. Nevím, jestli si to myslíte dobře, to mohu říct. A já si myslím, že si to myslím dobře, protože nejde ani tak o ten nějaký čapí hnízdo, to je takový drobeček, nicotný drobeček vedle toho velkého svísta. Už třeba jenom ta reklama, nebo jakým způsobem převáděl majetky jiných na sebe, díky těm estebákům, který kolem sebe má. Takže takový je život. No ale proč, to mi jenom řekněte, já si nespomínám, že by váš spolek jakýmkoliv způsobem veřejně mluvil o tom, jakým způsobem je vedeno třeba vyšetřování Andreje Babiše, přestože bylo jasné, že to neuvěřitelně dlouhé, téměř nekonečné vyšetřování, než se to dostalo k soudu. To vám bylo... vysvětlím. Spolek Šalamoun je na straně těch, kteří jsou nespravedlivě stíhaní. A nezajímá se o to, jestli stát selhává v tom, že nestíhá nebo špatně vyšetřuje ti, kteří něco možná spáchali. Spolek Šalamoun je na ochranu těch, to, co dělal disentu Vons, to je ti, kteří zůstanou opuštění, stát z nich udělá zločince, rodiny nesou důsledky ekonomické, znalci se chovají způsobem prostitutní vůči justici, to znamená na objednávku dělají závěry, které nejsou podloženy exaktně, teďka děláme pachové stopy. Takže my máme, co se týče porušování práv tyto zemí, orgány činnými v trestní řízení, počínaje policie, konče soudy, habaděj práce. Jasně, ale jestli mohu, tak vaše Charta 2022... To nemá nic společného s Chartou, ano, to má co společného s Johnem Bokem. Ta sleduje to, jak se prohřešil mimo jiné stát. Ano. A vy jste neměl celou tu dobu, bez ohledu na Šalamouna tedy, v tuhle chvíli, prostě nahlas mluvit o tom... Ale já měl, že nikam mě nějak nepozval, jinak jsem to psal na internetu. My vás zveme pravidelně. Nebo jediném plátku, které je bulvární, ale nicméně jsem tam mohl se vyjadřovat, jak chtěl a k věci, takže kdybyste navštěvoval tak hroznou věc, jako je parlamentní listy, tak byste se tam dočetla mnoho mých. Tak bych toho věděla více, myslíte? Pravděpodobně, ano. Ale já se vám nedivím, parlamentní listy jsou pro mě bulvár, ale mám tam dva redaktory, kteří říkají, že já jim pomáhám se tam udržet, protože jsem trošku takové, jaký jsem. A v tom okamžiku jsem pro ně atraktivní. Ne, ale na druhou stranu ještě bych řekl na obranu parlamentních listů, když je to bulvár, že má opravdu velké spektrum od nejhrůznějších věcí až po velmi moudré věci. No, jistě. A možná, a je to zneužitelné samozřejmě. Že bulvár není to správné slovo, protože bulvár pravdivě popisuje jenom věci, které nás tady, dejme tomu, méně zajímají, ale to, co dělají parlament... Nemyslím si, že rozvody a pomlouvání jednoho druhého, to jsem na Houčera zahled, já nějak to nečtu, bych se pozvracela a starat se o lidi, jak do jejich ložnic a podobně, manželství, ale myslím si, že tam je to neuvěřitelné, protože pak jenom věříte jedné nebo druhé straně. Ne, ale počkejte, o tom jsem nechtěla mluvit, jenom jsem chtěla se zeptat, jak rozlišujete mezi bulvárem a manipulací pomocí fake news. No bulvár manipuluje taky, protože pomocí fake news, oslovuje lidi a manipuluje ve smyslu k zkreslování reality tohoto světa, hrabe se soukromí, ale zároveň vzpomínám si na bulvár, kdy pošpinil úžasnou bytost Libušku Šafránkovou, že alkoholička a podobně a musela se soudit. To udělal bulvár a udělal to přesně indoktrinačně, upadle a zločinně. Říká John Bok, aktivista, můj dnešní host. Vy jste po 89. pracoval 3 roky ve Federální bezpečnostní informační službě. Říkám to dobře. No říkat, že jsem pracoval, ale ono to bylo trošku jinak. Já jsem tam nastoupil na popud Olgy Havlové a jednou jsem šel s ženou po Národní třídě i s Kristínkou a z auta vystoupila Olga, říkala, musíš tam jít. Tak jsem tam šel, pak byla trošku nějaká doba a já jsem ještě byl jako v tom úřadě, ale už i u pana Mikloška, neboť úžasný ministr vnitra Janko Langoš mě půjčil k panu Mikloškovi na federální vládu, abych mu tam pomáhal s majetkem SSM. Takže celkem to nějakou dobu. Tak. A nebyl jsem celou dobu jako fyzicky aktivně ve bezpečnostních službách. Ale v tom úřadu pro ochranu ústavy a demokracie tam jste byl. Ano, ano. Tak, tak. A v souvislosti právě s tímhle úřadem, když jste pozoroval politické dění posledních let očima bývalého zaměstnance úřadu pro ochranu ústavy a demokracie, tak co se s vámi dělo? No, divím se furt. Divím se, jak to funguje. Zaprvé, ať už je ten šéf dneska toho bisku jakýkoliv, to vtrkání mezi prezidentem a neuznáním a vládou, která to neustojí, mi samozřejmě vadí. Ale nicméně si myslím, že mě hrozně překvapuje, jak najednou až poté, kdy je na Ukrajině válka, se vydařilo skutečnosti, kolik tady máme ruských oligarchů a zmetků, který ovládají nejenom velký majetky, ale dokonce se podílejí na strategicky důležitých oblastech tohoto státu, co dělali celou dobu ty chlapci. A vedle toho zároveň jsou jim házeny klacky pod nohy, takže je to podivné. Tak mohu do toho jenom vstoupit? Můžete, samozřejmě. Myslíte si, pane Boku, že za to mohou chlapci, jak jste řekl? Ano. Já možná už bude za 3 roky 80. Ze zpravodajských služeb, anebo všechny politické reprezentace, které tady byly od roku 89 a Rusům nechali k dispozici všechny ty stromovky. Víceméně bez rozdílu. To je na tomto šokující. A na druhou stranu, jakým způsobem vlastně neskrytě či skrytě chtějí zasahovat do výkonu téhle organizace. A pak mě totiž vadí ještě jedna věc, a to není on, to mě vadí třeba i o GIPSu, to je ta generální inspekce bezpečnostních služeb, že skutečně v podstatě neexistuje orgán, který má zpětnou vazbu. Protože chápu, že zpravodajské služby nebo GIPS musí být nějakým způsobem nezávislé. Ale nezávislé až po někam, protože skutečností zůstává, že pak to může se zvrhnout do své voli, což se stalo, protože já nevím, jestli víte, že v době Langa, když byl ředitelem BISky, na nejdůležitějším místě speciální útvoru, který ani o tom nevěděli poslanci, dělal Belvary Estébák, který už byl v 19 letech, krátce po 19, původně dělník nejde na Moravě, nějaký železárnák, šel na 5 měsíců na vojnu a hnedka se stal policajtem nebo SMBákem a následně STBákem. A pod vedením Langa, napřed ho propustili po 89. se vrátil a nakonec byl šéfem takového odboru, který mohl kohokoliv poslouchávat, i politiky a všechno, to nikde se nedozvíte. No, tenhle případ neznám, takže nemůžu k tomu nic dodat, ale obecně k tomu, že v jednu chvíli tajné služby kdekoliv v západním světě se stanou státem ve státě, který se řídí sám a nikým není kontrolován, tak to prostě je, protože v okamžiku, kdy začnou být velmi přísně kontrolováni jakoukoliv politickou figurou, tak se stanou orgánem politickým. Ano. Takže není jiné řešení zevně, než jít do toho rizika. Ano, ale právě proto říkám, že i tohle se právě stalo, protože Lang, jaksi jsem ho zažil u soudu s panem Vladimírem Houčínem a tam ani neznal vlastně zákon o obisce. A když takovýhle lidi jsou dosazovaní na základě politického rozhodnutí, tam je ten problém. Vždycky je ten problém, že jsou lidi rozhodovaní do různých institucí na principu politického rozhodnutí, kdo zrovna je u vlády, nebo jak ta která koalice je u moci, se nějak doplichtí a koho tam dají. Tak to je ten moment, kdy najednou nemáte tam tu objektivnost, tu službu státu. Mě vyhodili právě proto, že najednou byly tendence sloužit sociální demokracii. Když už odešel Janko Langoš, protože to bylo na federaci, A já jsem se přel, protože jsem říkal, že jsem tady nepřišel sloužit politické straně, ale zemi, tyto zemi a občanům této země pro její bezpečnost. Takže jsem musel být, udělají to s námi jednoduše, udělají reorganizaci. John Bok, aktivista, dnešní host Osobnosti plus. Pane Boku, máte pocit, že tím, jak se dnes česká vláda chová, dnešní vláda, jak se chová ve věci ruské agrese na Ukrajině, takže se trošku snaží smít ty škralupy, které všechny české vlády nadělaly ve vztahu k Rusům v Česku? Nevím, já jim do hlavy nevidím. Může to tak působit? Ne, hlavně se chová tak, a pro mě ještě by mohla přidat sama od sebe, že to je daný, jak uvažuje, jak jsou strukturovaný vnitřně, že opravdu na rozdíl od pana Babiša předešlých nejde jim jenom o jejich prostě úspěchy a zviditelnění, ale že opravdu to nějakým způsobem chtějí sloužit téhle zemi a tomu, že chceme přijít a chceme i, aby Ukrajina žila ve světě, kde jsou respektované vzájemné úmluvy. A musím tady jako udělat poklonu paní ministryni spravedlnosti, protože lepšího ministra obrany jsme nikdy neměli. Se všema chybama, které může mít, je sednatá a ač je to paní, tak u nás se říká, že má koule. Je úžasná. A myslím, že by šla dál, chlapci se trošku držejí kvůli Evropské unii. Víte, mě na tom vadí jedna hrozná věc. Když byla Jugoslávie, byly tam jednotky OSN. Když byla Korea, byly tam jednotky OSN. A spoustu věcí v Africe, v Asii. Dneska je Ukrajina. Je to genocída. Je to prostě odporná, hnusná, podlá genocída. OSN drží zobák. Posílají se tam sice zbraně a tak dále. Rusko krade, nejenom vraždí, ono odnese celou voltaickou elektrárnu, je snad největší v Evropě, krade obilí a prodává. Je to prach sprostej zloděj, nejenže je vrah, je to prach sprostej zloděj. Je to prostě kleptokracie. Jenom pro zajímavost. Představte si takovou sci-fi situaci, ale zajímavé o ní přemýšlet, kdyby vy jste rozhodoval za celou Evropu v tuhle chvíli. Tak jak byste postupoval směrem k Rusku? Kam až byste byl ochoten zajít, abyste zahnal vraha a zloděje, jak říkat? No, jako kdybych mohl rozhodnout, což bych byl na úrovni Pána Boha tedy. A to bych udělal, jenom evropského? No, tak kdyby Pána Boha, tak bych ho nechal umřít tedy, to, myslím toho Putina, ale no, byl bych razantní jako Churchill prostě. Vy tedy se bojíte zla a bojíte se o to, že můžete zahynout. No tak to mi můj otec neutekl přes Sovětský svaz, byl v Bulaku, pak byl v Africe a pak nebojoval do konce války jako letec u 311. bombardovací pelutě, která brzo bude mít výstavu v Brně taky na podzim. A takže takhle bych to dělal. Víte, když nedáte agresorovi přes držku, ono mu to zachutná. Zažili jsme to s Hitlerem a zažili jsme to opakovaně celou dobu Sovětského svazu, kdy tu v Německu, tu v Maďarsku, tu u nás. A pak se to opakovalo. A není to o Sovětském svazu, je to o imperiální politice toho státu, ty země. Ale řekněte, takhle to cítí spousta lidí. Ale co konkrétně byste udělal? Co by, myslíte, si udělal Churchill v danou chvíli? Poslal by tam svý vojáky a Evropu. To by udělal. Protože by bránili, můj táta bránil nejenom Anglii, on bránil vlastní vlast. On bránil tam, kde nemohl žít, protože by ho tady zavřeli a věděl, že by tady byl, tak by možná něco dělal, nějaký odboj, ale brzy by ho zlikvidovali. Takhle mohl bojovat a přežít to, tam taky mohl zahynout. Měl štěstí na rozdíl jiných kluků, s kterýma lítal. Ale dožil se ty svobody a dělal to jen proto, že našel zemi, která měla tu odvahu a udělat prostě na Hitlera takhle. A to bychom měli udělat Putinovi. To je, že nemůžete agresora prostě normálně furt mu ustupovat, protože mu to zachutná. To je furt jenom, to je diplomacie. Víte, v určitém okamžiku, to říkal, myslím, generál Patton, diplomacie musí jít stranou a musí promluvit meče. A já jsem přesvědčen i do dneška. Kdyby naším prezidentem od 38. byl nynější prezident Ukrajiny, že by možná Hitler zůstal pěkně přiškrcený. Říká John Bok, já si na závěr nemohu odpustit jednu věc. Vy jste byl Václavu Havlovi hodně blízko, jak už jsem řekla, byl jste prvním šéfem jeho ochranky. Když dnes sledujete kandidáty na prezidenta, kteří se rodí, máte tam nějakého svého favorita? No, já mám tak jako složitý, víte, nemůžete to srovnávat s Václavem ani s Masarykem. Nicméně na tu dobu a na tu situaci, ano, uvažoval bych o panu Fischerovi, i když má svou diplomatickou, ale to má i Kolář a Kolář se mi líbí také, tak myslím pan bývalý velvyslanec pan Kolář. A jinak jsem trošku na rozpacích, ale, a to mě možná překvapí, možná bych dal na toho Petra Pavla. On sice byl jako mladéku důstojný, pak byl dokonce u vojenských zpravodajek, to je VKR, ale to nebylo STB, to bylo VKR, což je trošku jiné. A hlavně on měl být jako na venek, ale on prokázal opravdu, on myslím, že to je předstírání, někde jsem četl článek, myslím, že prokázal opravdu, jak mu to myslí a kde stojí vzdělaný, umí jazyky, ale hlavně ještě, a to je důležité, byl na vysokém postu v NATO. Myslíte, že si ho neproklepli? Myslíte, že jsou tam ty chlapci v Anglii, ve Spojených státech a celé to vedení NATO, že si ho opravdu neprohlídli až do trenýrek a možná do třetího kolena? Tak tohle by bylo téma na zajímavou další debatu, ale to musíme bohužel odložit. John Bok, zakladatel sdružení Šalamoun. A musím říct ale s Pelenkou Procházkou, aby jsme jí jméno nezapomněli, i když už nemáme si co říct. No. A taky šéf první ochranky Václava Havla, taky bývalý dizident, snad jsem řekla všechno, aktivista John Bok. Moc vám děkuji, že jste přišel. Dědeček a tatínek. Mějte se hezky. Taky hezký den přeje Barbora Tachecí.